Hezký den přeji vám všem, kteří jste usedli nebo třeba i ulehli před televizní obrazovky, abyste se dívali na dnešní díl AZ Quizu. Čekají nás opět tedy tři soutěžní kola, spousta otázek a pro toho nejlepšího bankomat. A teď začíná kolo první. Kdo rád? Ale jsou krásné. Jdeme na to, uvidíme, jaké otázky budou. Pavlíno, vyberte. Zpracoval detektivní příběhy, inspirované starými kriminálními historkami naší metropole. Jak zní celý název tohoto 13-dílného? Pavle, můžete vybírat první políčko. Přes 2 kilometry lze navštívit v Českém Krasu nedaleko Berouna. Má úžasnou krápníkovou výzdobu, zejména proslulé růžice, o kterou přírodní zádielská dolina, hluboká 400 metrů, vznikla výmolnou činností říčky Blatnice. Ve které turisticky atraktivní oblasti můžeme toto údolí navštívit? Se ve vysoko položených oblastech stará o bezpečnost turistů, zároveň uskutečňuje i preventivní a záchrannou činnost a pomáhá také při ochraně přírody. Jak se tato... Ale Pavle, pro vás mám tričko, protože jste patřil opravdu 2 roky okupováno nacistickými vojsky a proslulo velmi urputnými boji během osvobozování. Jak se toto město poblíž Kyjeva? Jste říkala, že pracujete jako knihkupec. Díky. A můžeme se pustit do bankomatu. Prémie 7 000 korun. Tak to by bylo na knížky i na oslavu. Gratuluju. Děkuji mnohokrát. Pojďme se ještě společně podívat na diváckou soutěžní otázku. Vás ráda pozvala ke sledování příštího AZ kvízu. Už po páté, tedy naposledy, se setkáme s Petrem. Také další finalistka Alena dnešní, která vyhrála, postupuje do příštího dílu a přibudou 2 nováčci. Těším se na vás, mějte se hezky.